Na slávisty čeká dohrávka 17. kola Fortuna ligy. Ve středu se představí ve Zlíně. Do utkání půjdou posilněni nedělní domácí dramatickou výhrou nad Jabloncem. Já osobně proto fotbal miluju, protože tady tyhle chvíle jsou prostě nezapomenutelné a ty emoce na začátku, na konci toho zápasu prostě byly velké a my jsme si to společně všichni užili a myslím si, že i diváci. Velmi důležitý zápas včera, co jsme vyhráli na konce, to byl nějaký nervy, 4 góly a 3 góly proti nám, takže docela dobrý zápas, ale samozřejmě musíme bránit lepší. Poslední rok my jsme mluvili, kdo kam jede, a on řekl, on zavře zadní tyč, já šel na ten balón, tam byl nějaký souboj spolu s TJem, si myslím, a Iggy taky. Já byl jsem tam a naštěstí ten touch byl přesně na Vence, kdo zavře zadní tyč. Slávisty dohnalo k vítězné trefě, kterou Václav Jurečka vstřelil v 7. minutě nastavení 17202 skvělých diváků. Už když jsme šli na rozcvičku, tak jsem se tam bavil s Houšťou a s trenérem, jaká ta atmosféra je. Vlastně už na té rozcvičce tam bylo snad 10-12 tisíc lidí a bylo to prostě skvělé. Tak jsme se o tom bavili, vzpomínali jsme i na ty zápasy, jak byl třeba na Hajduku Split, když jsme ještě byli společně v Liberci a ta atmosféra byla za mě jako podobná, takže já jsem si to užil, ten zápas byl za mě skvělý, do ofenzivy to bylo super. Víme, že do té defenzivy tam nějaké ty chyby byly a my si to určitě ukážeme na videu, vyhodnotíme si to, aby se to neopakovalo a jdeme se chystat na Zlínu. Tady jsou vždycky 18 tisíc lidí, to velký pomoc pro nás a to samozřejmě je důležitý pro nás a my to cítíme vždycky. A taky proto my vlastneme ten čtvrtý gol. Zlínu patří v tabulce 15. místo. Po nástupu nového kouče Bronislava Červenky ze 7 ligových utkání pozbíral 8 bodů. Navrch přidal postup mezi nejlepších 8 týmů v MOL Cupu. Od toho podzimu vlastně, jak došel nový trenér, tak ty výkony šly za mě nahoru a je to určitě nepříjemný soupeř, takže jsou ještě vlastně v MOL Cupu, dostanou teďka i Liberec, takže už jenom to vlastně ukazuje, že ten tým šel nahoru, že tu kvalitu nějakou má a jak se budou opakovat, takže my se na ně chceme určitě připravit, zítra na ně budeme mít video. Tak. První vzájemný souboj v probíhající sezóně přinesl těsnou výhru Slávie 2-1. Vítězný gól si připsal na začátku srpna právě Mick van Buren. To byl druhý zápas tady ve stadionu a no, to jsme vyhráli 2-1. Na konci taky byli trošku nervy jako včera, si myslím, ale 2-1 to bylo dobrý. Důležitý bude pro nás zase pokračovat jako včera. Ofenzivní super a musíme být trošku lepší dozadu. V středu to musím to ukázat. Nový asistent Milan Kerber promluvil před středečním utkáním také o zdravotním stavu kádru. Po tom včerejším zápase se vlastně nic nezměnilo, takže ten zdravotní stav je víceméně stejný, takže víme, že tam máme nějaký hráči, kteří jsou mimo, ale jsme rádi, že hlavně v tom včerejším zápase se nikdo nezranil a prostě do Zlína pojedeme v tom složení, v jakém jsme šli proti Jablonci. Zápas proti Zlínu začíná ve středu v 18:00. Přímý přenos nabídne O2 TV Sport. Další informace nejen pro fanoušky cestující na utkání naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, držte nám palce.